Vzniká nová říše a to by mohla být právě ta doba, ve které podle biblické zprávy žil praotec Josef. Blíže k rovníku jsou prameny Nilu. Nil teče vlastně na sever a ústí do Středomoří. Římskou provincií součástí Římské říše. Je to i důležité z toho, že tady se objevuje potom i křesťanství takových myslitelů, jako byl Origenes nebo Klement Alexandrijský, vznikal právě tam. A to křesťanství... Ten film bez hudby, tak to byl film ze současnosti. Mnoho Čechů jezdí do Egypta za potápění. Je pramen v poušti a vy vidíte, jak si tam vlastně pěstují ten vodní pramen pro zavlažování. Můžeme k obrázku dalšímu. Nil je nejdelší řekou Afriky, ale Egyptem protékají pyramidy Gíze. Na zemi máme takovou malou připomínku pyramid. Obrázek číslo 6. 3 roky po historickém přelomu je Egypt v hlubokém procesu společenských a politických změn a výhled na konec zatím není. Sociálním skupinám a samozřejmě podle stupně vzdělání. Můžeme dál. 26 let a je to žena nové generace. V roce 1920 dosáhly ženy všeobecného hlasovacího práva, mohou být vzdělané a mohou studovat a pracovat. A to z důvodu toho, že děvčata musí dodnes těžce pracovat a mnoho z nich velmi zájí početnou skupinu svých vyznavačů na Blízkém východě. To je zase kus pouště, dál s pyramidou. On je stáhnul proto, že nám chtěl ukázat ty studně v poušti. To jsou potom ty poslední 2 obrázky. No, detail. Jsou to ceniny. Možná k tomu nám něco odpoví. Půjdeme dalšímu obrázku. Jsme dodávali jednu výrobní linku do egyptské státní fabriky a celá ta příprava trvala tak dlouho. Arabské kafe je velmi silné a velmi sladké. My jsme v Čechách, tak jsme ho tak nepřesladovali, ale sladké je dost, samozřejmě. Nalívá se v podstatě maličké množství, takže takto budete odhadování vy. A kdo by kafe nechtěl, tak tady máme jejich oblíbený nápoj, po česku bychom řekli citronáda. Komu mohu nabídnout tu citronádu? Je tu někdo, kdo se zříká takového? Když byl Ježíš jako dítě ohrožen Herodovým vyvražďováním dětí, stal se Egypt bezpečným útočištěm pro něj a jeho rodinu. Syna a Ducha Svatého. Tato řeka
vytvořila úrodnou půdu, na které byla založena mocná říše. Jsme hrdí na své starověké monumentální památky, které vyprávějí o dějinách Egypta a světě faraonů. Obohatili a obohacují zemi v minulosti i v současnosti. Připomíná, že Mesiáš, syn člověka, má podle knihy Daniele, podle vidění Daniele přijít z nebe. Kdo pochopí, že Mesiáš, Kristus, syn člověka, přichází z nebe a znovu se do nebe navrací, kdo jej pozná, ten se sám v tu chvíli znovu rodí. Znovu, to znamená ze zhora. Píseň 263, sloka říká.